nějak nečaruj, musíš ke mně odnávit. Pomoc mi a synku zachránit. Pomoc u mě nehledej, raději rychle utíkej. Tak holku, jak je mi hod, otoč záš pesu náš chod. Ne, plesu zády ke mně v chodem. Klesu v chod, tak stojí kivanovi zády. Plesu zády ke mně v chodem. Klesu v chod, tak stojí kivanovi zády. Plesu zády ke mně v chodem.